Z Con Edsona Arantese do Nascimenta neboli Pelého zasáhl celý svět. Českých fotbalistů nevyjímaje. Co brazilský kouzelník znamenal pro bývalé hráče Sparty a Slávie, kteří zasáhli do silvestrovského derby? Největší fotbalová legenda, co žila, bohužel odešel. Teď možná na něj navázal Messi, který asi podobný hráč, jako byl on. Já myslím, že takovej hráč tady nebyl a možná ani dlouho nebude. A čest jeho památce, no, jako co víc tomu říct. No. Tak já jsem vlastně samozřejmě Pelého nezažil, ale od těch pamětníků nebo jim od mého táty jsem slyšel, že to byl opravdu fantastický fotbalista, jediný, který vyhrál třikrát mistrovství světa, a samozřejmě už to tomu nasvědčovalo, že asi už to dlouho nevydrží, že ta nemoc byla už rozsáhlá i v tom jeho věku, takže samozřejmě je to velká ztráta pro fotbal, ale a byl to opravdu fantastický fotbalista, a neodvažuji si říct, jestli opravdu byl ten největší.